Tak ahoj, vydali jsme se znovu dneska na výlet, jdeme s Hancem na Horní Blatnou. Hans je tady dneska se mnou, ahoj. Ahoj, ahoj. Takže jsme teď na nádraží a jde nám to tak za 15 minut zhruba a jsme na nádraží v Nejtku, jsme přijeli autem a to je poměrně dost lidí. My jdeme na Horní Blatnou, jdeme na Vlčí jámy se podívat, jedeme na Čertovou skálu, nebo tak nějak se to tam jmenuje. Přesně už se nepamatuju, byli jsme tam, když vám to bylo tak 8-9, takže to moc nepamatuje. Pamatuje si hranolky v bufetu akorát. No. Tady možná bude otevřený, to by bylo super. Že bych si dal já chlazený pivo, jak tenkrát Hans hranolky. Takže čekáme teďka na náš vlak, no. Uvidíme. Tak zatím. Dobře, teď nastupujeme do vlaku tady s Dandym. Jdeme nastupovat. A kam jdem? Do Horní Blatný. Tak jdem do Horní Blatný a teď pouštíme ty, který mají kolo. Prostě jasný, jedeme šárkem. Jedeme šárkem, přesně tak. Tak. Tady jsou nějaký dvě. Tam budou cyklisti. Jo, tam budou cyklisti, no. Tady jsou dvě. No, zůstaneme tady, no. No. Dobrý. Tady lidi budou vstupovat, tak musím muset ale toho. Jo, budu muset asi tam, no. Točíš to? Jo. Pojďme. Jo. Oh. Tady máme místa. Jo, tak tam zalez rovnou. Ale, pak si kde jsem tam hru. Jo. Jeden? Dobrý. A co Dandy, těšíš se? Co? Dandy, těšíš se? No, těším se, ale tam dáme noci přes paní dávat ty. No. Už to jede. Dobrý, tak za chvíli se vám ozvem zase. Tak se vám ozvem, zatím ahoj. Tak jsme konečně na Horní Blatný, jsme přijeli s vlakem. Ano. I s Hansem. Hans Kachna. Cože? Tak, jsme teď na zastávce, vystoupili jsme z vlaku, Horní Blatná. Tak, teďka pokračujeme, ale jelikož počítej se mnou, bylo ti 8, kolik je ti teď? 17. Takže, kolik je to let? 9. Takže 9 let. Jsem tady od té doby nebyl. A takže ale matně si pamatuju asi, kudy máme jít. On to možná pak už bude z toho náměstíčka tady na Horní Blatný značený. Ano. Podíváme se teda na Vlčí jámy, no spíš na Vlčí jámy ne, ale spíš na tu Čertovskou skálu se podíváme. Na Čertovou skálu, ano. Vlčí jámy a na rozhlednu. Ano. Na ty rozhledně by měl být snad bufet, no. Měl by tam být, myslím, že tam je. Před 9 lety tam byl a četl jsem v nějakých recenzích, nějaký recenze tam byly na bufet i z letošního roku, takže by měl fungovat snad. Doufám, že už ho nezavřeli, že skončila sezóna. Uvidíme. No, nicméně šlápneme si trošičku ze začátku malinko do kopce, ale pak už to bude víceméně po rovinkách. Ano. Tak jsme teďka v centru Horní Blatný, takový malý náměstíčko. Zaráží mě, že tady mají dva kostely, jeden velký, jeden byl tamhle už bytová, viděl jsi? Taky se divím, ano. A tady ten dům, lesní společnost Stříbro, z Horní Blatná, tak to bylo moje první pracoviště tady. Když jsem po vyučení nastupoval k lesům, tak tady jsme měli divizi. Ještě tady pořád je, nevím, jestli to ještě patří pod lesní společnost Stříbro, ten dům, nevím vůbec. Nápis tady furt se dochoval. Takže my pokračujeme dál. Jdeme tady podle ukazatelů. Ano. Máme to kilometr a čtvrt k Vlčí jámě. No, ani ne. 11 060
1160 metrů. Jo, to je čtvrtá skoro. No. 60 metrů. Já bych tak měl být nedaleko. A docela je tady chladno, veď? Ani jsme to nečekali, že tady bude docela chladno. No. A tak jsme se oblíkli, tak jak jsme se oblíkli. No. A taky už je konec září, tak už tady v těch horách, co jsme asi mohli čekat, že jo? Tak. Ale hele, tady je pěkná krčma, podívej. Černá kuchyně. Muzeum krčmy. Dobrý. No, paráda. Paráda, říká se. Kam? Byl jsem tady naposledy před těma 9 rokama s Honzem. A teďka tudy rovně. Tam je to. Sedule. Jo. Tak koukneme radši na sedlu ještě. Jo, tady. Dobrý. No tady obchod, podívej. No, je to obchod, no. Dobrý. Tam to docela rozsedlí. No, to jo. Se půjdem do okna, už tam toho mají milina. No. Takže pěkná taková vesnička, nebo spíš jako takový městečko malý. Celé tady rušno. Tak, teď jsme chvilku zastavili s Honzem. Jdeme už nahoru k těm vlčím jámám. A teď jsme se stavili v muzeu, tam bylo pěkný, viď? Ano, bylo tam pěkný. Tam jsme nechtěli točit moc, aby jsme neobtěžovali. Ano. A jdeme po takové krásné cestě, vydlážděný. Tady je vlastně diletační spára kvůli odtoku vlastně vody. Takže je to perfektní tady. A to tady nebylo, to je vydlážděný nově. Aspoň si to nepamatuju, teda, že by to tady bylo. Takže tak krásně vydlážděná ta cesta. Ale už bychom měli být, ale u těch vlčích jam, ještě ne. Ještě výš to je teda. Za těma vlčíma jamama pak bude ta rozhledna. Tak budeme podívat. Jak se na to, Manzi? Jo, dobrý. Fyzicky, psychicky v pořádku. Zatím jo. Jo, OK. Super. Tady šlapeme, ne? A v tom muzeu jsme si vzali mapku, kdyby náhodou. A tady dole to bylo značený tak jako šipky různě, všude možně. Jsme to nějak nepochopili, viď? Tak. Tak teďka. Tak jsme tady. Taky pěkný závody tady udělali. To nebylo vůbec. Jo. Tak pojď. To je ono. Vlčí jáma. Tak. Jsme vlastně jakoby z té čelní strany. Z té druhé strany pak bude vstup dolů do té ledové jámy. Jo. O špíge. No. No, pěkně je to, krásně to tady. Ale tady udělali krásný, viď? Přesně. No. Krásný altánek. Jo. Malinký altánový. No, paráda je to. Takže tady máme vlčí jámu teda. Tak. Když jsme tam bylo tak 1700 metrů. Jsme ještě ušli půl kilometru dole a pak nám to ještě ukázalo, že vlastně ještě máme 1200. Ještě. Což jako jsme nepochopili, protože dole je napsáno 1200 a vyšli jsme tak do třetiny cesty a tam bylo znova No. že nás tady střílí asi. No asi jo. Jo? Hornobatenský. No, tak tady je
tamhle člověk, vidíš? No. Bude skákat dolů asi. On nemá vybavení, nevím. Takže vlastně jakoby Honzí byla, vlastně tady se těžilo, to byl vlastně důl, tamhle jsou ještě vidět ty chodby. Jo, vidím, no. Různě. A ono se to propadlo. Celý. Jo, celý? Celý ten, jakoby to mělo ještě strop a ono to spadlo celý. Jo. Víš? No. Takže takhle, no. Je tak. Tak dobrý, za chvíli samozřejmě z rozhledny tam doufám, že bude ten bufet. Ano. Jak se na něj Hans těší. Ano. Tak, teď jsme vyšli jakoby nad ty vlčí jámy, nebo nad tu vlčí jámu. Jsme tady s Hanzem. Ahoj. A tady na tom místě, tak jsem před 9 lety dělal fotku. Jsme vyfocený s Hanzem, někdo nás tady fotil, nějaký pán. Takže tady máme fotku. Až takhle krásně je ten pohled takový z druhé strany. To je super. Akorát už tam docela mám žízeň, a se napil. Ale já doufám, že tam bude bufet a že tam bude točený pivo, jak posledně. No. Ale je to 9 let, tak uvidíme. Takže si nechávám žízeň. Možná se to několikrát zavřelo a prodalo, si myslím. Těžko říct, no. To je jedno. Nicméně je to tady hodně frekventovaný, hodně turistů je. No. Je docela pěkný počasí, trošku chladnější. No, ale tady to nebylo. Chladnější, ale otepluje se. No. Takže tak. Všem je teplo. Tak zatím. Já se podívat na sníh, jestli tam je dole. Měl by být. Takže uvidíme, jdeme. No. Opatrně, Honzí, jo? Jo. Ale oni už to zavřeli tady. Posledně se chodilo až dalo by se to přejít, že jo, ale... Jo, takže neuvidím ani sníh, ty bláho. To je škoda. Teď možná se proč. No. To je škoda, že neuvidíme sníh dole, jo. No, je to škoda, no. No nevadí. Normálně bych tam asi byl, tady, vidíš, tady to normálně přelejzaj. No, jo. Jako. Ale nebudu tam chodit. Asi tak. No. Škoda, že ledová jáma je tohle. No. Bohužel nevidíme sníh. Ten je takhle za rohem. Možná půjde vidět tady odsaď. Možná jo. Uvidíme, pojď. Nahoru. Zkusíme ještě, když jsme tady. Jestli uvidíme sníh nebo ne. Nevidíme, viď? Nevidíme. Škoda. Jdeme zpátky. Tak. Tady je rozhledna. A je tady stánek. Je tady bufet, tak paráda. Jo? No. Perfektní. Tak. Kameru 17. Výborně. Kufolu si dám za půl litru. Jo? Co si dá, ví? Co tady má? Hranolky s kečupem, jasný. Dvakrát hranolky s kečupem. A točený. Jo. No, půl litru. Jo? Jen. Dobrý den.
Já bych si dal jednu 11 do půl litru kofolu a 2krát hranolky s kečupem. No. Ještě něco to bude? A 2krát vstup. Vstupenky mám Honzí, jo? Všechno to bude? Ještě 10, prosím. No. Tak. Ty hranolky zavoláme, jo? To jo, jistě. Jo, děkuju. Díky. Tak zavolej hranolky, zavolej Berkolu, kofolu. A já už si to říkám. Nebude. Nebo stínu, ne? Nebo? Jo. Tak, na to jsem se těšil. Na to jsem se těšil celý ten výstup. Vejdi a neuškod. Výstup trošku náročný, ale jsme to zvládli. Ale Orvina zlatala. Proto jako černá, no. Černý pivo. Ne. Dávej. Tak jsme tady čekáme na hranolky a pak se ozveme teda. Takže jsme si najedli s Honzem. Dali jsme si občerstvení a teď jdeme nahoru na vyhlídku. To je jako krásná expozice tady připravená. Ano. Pojď se, jak tady bylo, máme tohleto. No. Byla máka hospoda, podívej se, židle venku a to. No byla no. Na baráku toho. No. Dostala to, víš, to je, jemu zůstalo tohle. No. A původně tady byl barák, podívej. Bylo no. To je pravda. Ers Gap je Krušnohoří. Krušnohoří. No, Plattenberg. Plattenberg. No. Blatenský, že? Tak, má tady hele krásný, tady jsou, to je Blatenský příkop. Vodní příkop Blatenský, podívej. No, vidím. No krásný, tak jdeme nahoru, jo? Jdeme nahoru. Tak běž. Tak. A tady mezi patří. Víš? Pomalu. Co tam vlezem? Tamhle dole. A se nahoru už to už je Německo. Aha, jo, tam Německo. asi jo. Šabar tam je, tady jsem se učil. Michal Pater dotáčí. Dole má kliku. No, to čo on ten. Jo. A jo. Směrovka. No. Doslova. Asi rádio 1. Už je pryč, pán. Co pěkný? Jo, Já jdu asi ven. Mám, já jdu asi dolů. Mám, jdeme asi dolů. Krásně je to tady. Výhled na bufet s pivem. no. Tak jdeme dolů. Už tam vidí tady ještě. Taky nemáš?
Musíš asi počkat, až ty lidi vyjdou nahoru, abys to mohli sejít. Ale to už se odchází. Vy jste tady poslední, jo? Ano. Tak tam chodil za tím. To platí ale dole, víš, tady už to nemá. Tady se to musí nafouknout. Děkuju. Máš výhled dobré. Děkujeme. Díky. Tak razíme dolů. Tak, my jsme se přesunuli teďka z Blatenského vrchu. Jdeme na skály na Strašidlech. Jedno strašidlo už tady je s námi. Ježišmarja. Je to Hans. A máme tady takovou krásnou kapličku, tak podíváme se dovnitř, co tam je hezkýho. Protože to bude asi zamčený. Jo. Tak máme zamčeno. Tamhle je nějaký vytesaný anděl. Tamhle je dokonce lano. Zhora tam je dokonce i zvon, bych to typoval. No, krásně to je udělaný. Je, no. No, takže tady má nějaký sezení. A ani jsme pomalu semka už nechtěli jít, protože máme málo času. A zjistili jsme, že to je 1,7 km ještě od vlastně Horní Blatní. A tak říkám, že jsme stihli vlak. No, ale pak jsme s Hansem toho spočítali a už jsme se dopočítali k tomu, že to stihneme a když tak prostě zpátky mákneme, no. Co se dá dělat. Dobrý, takže se vám ozveme ze Strašidel. Tak, přicházíme na Strašidla. Teďka, to je taková strašidelná skála. No, půjdeme dokola. Tady, když si to dobře pamatuju, tak tady byl takový medvěd vytesaný ze dřeva. Možná tady už nebude. Uvidíme. Trampové tady přespávají, teda. Očividně jde vidět. No. Že se tady i jakoby spí přes noc. Já bych tady nespal přes noc. No. Já bych se bál strašidelného kachny. Tady místní lesy plundruje. No, to určitě. A jak vidím, tak mi trošku rozprášili to za to. Zapálenou tu černou, tu trošku rozprášili ven. Tak. Jdeme zpívat dokola. Jo. Takže tady bych chtěl někdy spát. Je to zajímavý. Že tady pořádají, si myslím, nějaký třeba noční hry nebo tak pro děti. Aha. Myslím si. Takže jdeme dál. Tak tady je brána do pekla. Ne, není, je to nějaká díra jenom. No. Brána do pekel. Brána do pekel, no. No, to je. Tak. Tohle. Musíme to obejít, jestli tam ještě bude ten medvěd. Možná to bylo někde jinde, nevím. To možná pletu, ale možná taky ne. Tak to se asi pletu s něčím jiným. Medvídka. No. Tak to není ono. To asi ne. To asi ne, si myslím. Jo. No, jsme to prošli celý, žádný strašidlo jsme našli jenom kachnu. Jo, to jo. Já se podívat sem. Ale dáme tady chvíli pauzu. Já se chci napít. Máme tady chvíli pauzu. Co pak tady máme? Vstup do pekel. Jo. Tak, odcházíme, jdeme zpátky teda. Na Strašidlech jsme žádný strašidlo neviděli, kromě Hanze.
Jo, já jsem strašidlo. A z toho medvěda jsme se pak dopídili k tomu, že toho medvěda jsme viděli na jihlavských vrších, kde je taková podobná skála. A tam ten medvěd byl. A Han si to splet a říkal mi, že tady je medvěd. Jo, to byl já, že jo. Jo, to jo. Jo, jako to musí. Takže medvěd se dneska nekoná. A hele, tady je šipka na strašidlech. Jo. Dívej. My jsme šli tudy tou zkratkou a oni to tady obchází. Nevím proč takhle, no. No. To nevadí. Takže jdeme, odcházíme. A už tak sám ještě po cestě, když bude něco pěkného, jak to natočíme. Jo, dobře. Natočíme tu a dám vám vědět. A kam teď jako jdeme, vnízím? No. Tudy jsme nepřišli, ne? Jo, přišli. Dobrý. Dobrý, jdeme. Teď zmátli ty koleje, jsem neviděl. No. Dobrý už. Tak, my jsme tady teďka, máme takhle, už přijíždí vlak, takže jdeme zpátky domů. Jsme zpátky ve stanici Horní Blatna. Tak jdeme domů, takže se s vámi rozloučíme. Ano. To dobrý výlet, nějakých 7 kiláků jsme naběhali. Je takový zvláštní počasí, na sluníčku je horko a ve stínu je zima. No asi tak, Takže to tady je, počasí je takový zvláštní, je. ale jinak to bylo dobrý, tak my se s vámi loučíme. Hanzi, ahoj. Ahoj, ahoj.